Zvídavec Evy Sinkovičové. Zvídavky a zvídavci, moc vás zdravím a vítám vás u dalšího dílu, který je typem od posluchaček Elišky a Teresky. Pojďme se rovnou vrhnout na tu dnešní zajímavost. Titanoboa byl had žijící v období paleocénu na území dnešní Kolumbie. Po nalezení jeho kostry už se nedá rozporovat, že vážně existoval. I když zatím nikdy nebyla kostra kompletní, našla se řada žeber, obratlů nebo třeba část lebky. Titanoboa každopádně obýval horký vlhký prales, měřil neuvěřitelných 15 metrů a vážil klidně přes tunu. Prales byl v dávné minulosti daleko rozpálenější a vlhčí a právě to dalo podle odborníků vzniknout i obřím zvířatům. Plazy se studenou krví dorůstají větší délky v teplejším klimatu, tam totiž mohou vstřebávat víc energie k udržování metabolismu. Proto i dnes v tropických oblastech žijí daleko větší plazy než v mírnějším podnebí. Vedle Titanoboa by dnešní krajty a anakondy, tedy největší hadi, byly poměrně malé. Titanoboa neměl za svého života v přírodě konkurenci. Žil až v období poté, co vyhynuli dinosauři. A jeho jméno, kterému vědci přiřadili, se dá volně přeložit jako titánský had nebo titánský škrtič. To docela sedí, ne? Tento obří had nejspíš nejčastěji lovil dyrosaury. Připomínali současné krokodíly, obří želvy a ryby. Nejspíš se nedokázal příliš rychle pohybovat. Na oběti číhal nejspíš často ve vodě a mokřadech a když se k němu přiblížili, uškrtil je svým silným tělem. Po vyhynutí dinosaurů byl zkrátka největším suchozemským lovcem. Jde o dosud největšího hada v dějinách života na Zemi. Důkazy o tom, že by žil nějaký větší, zatím nemáme. Hadí tlama byla vybavena mnoha zahnutými zuby a obří predátor své oběti polikrál. V kuse. Vědci odhadují, že když Titanoboa ulovil velkého krokodýla, nemusel pak jíst nic po zbytek kroku. Samozřejmě ale nevíme přesně, čím se obří had živil. Jde pouze o odhady. Často se ale také vychází z toho, jaké kostry zvířat se našly v blízkosti kosterních pozůstatků tohoto hororového hada. Myslíte, že se v budoucnu najde ještě větší had, který strčí Titanobou do kapsy? Uvidíme. Holky a kluci, pokud chcete o tom zda existoval Titanoboa někomu vyprávět, ale nestihli jste si všechno zapamatovat, tak nevadí. Už teď si to na webu Rádia Junior můžete poslechnout znovu. A pokud vás napadá nějaká jiná zajímavost, o které moc lidí neví, tak mi určitě napište a třeba se objeví v nějakém dalším dílu z výdavce. Tak ahoj.